Všichni určitě víme o posádce bludného Holanďana, ale o jednotlivých členech už toho tolik lidí moc nezná. My se právě na ně dneska zaměříme a řekneme si jejich příběhy, postavení na lodi a spoustu dalších informací. Na jednotlivé členy se podíváme postupně podle jejich postavení v posádce. V dnešním videu budou kapitáni, čtyři hlavní členové posádky a ostatní hlavní členové posádky. Pokud byste chtěli video i o zbytku členů, nezapomeňte napsat do komentáře posádka. Kapitáni. David Jones. Video na tohoto kapitána už jsem točil, tak zde udělám jen malé shrnutí. Pokud byste se chtěli dozvědět víc, odkaz na něj máte právě teď vpravo nahoře na kartě nebo v popisku videa. David Jones dostal bludného Holanďana od Calypso a stal se tak kapitánem této lodi. S tím měl i povinnost převážet zemřelé na moři, ale tu přestal po uvěznění Calypso v lidském těle plnit. Také si vyřízl své srdce a schoval ho do truhly na ostrov Isla Cruces. Během dalších let pak do své posádky nabíral námořníky. Když uplynulo 13 let od vyzvednutí perly ze dna oceánu, tak chtěl David Jones, aby Jack splnil svůj slib a sloužil mu 100 let na palubě Holanďana. Jack se ale místo toho vydal hledat jeho srdce, kterého se však díky Jamesi Norringtonovi zmocnil Cutler Beckett. Ten díky tomu Jonesovi přikazoval spoustu věcí, ale nakonec srdce přece jen získal Jack. Ten pomohl umírajícímu Willovi, aby ho probodnul a David Jones tak zemřel. Calypso. Will Turner. Will se jako nový kapitán Holanďana postavil Beckettovi a spolu s Perlou rozstřílel loď Endeavour. Toto vítězství však Willa stálo svobodu, protože na pevninu se mohl podívat pouze jednou za 10 let. Tak se také stalo a po prvních 10 letech Will navštívil svého 9letého syna a Elizabeth. Přibližně 2 roky poté se Henry pokusil utopit a jeho otec ho zachránil. Díky tomuto plánu se setkali a Henry řekl Willovi o možnosti, jak zlomit jeho kletbu. Kapitán to však odmítl a odplul předtím, než si posádka stihla jeho syna všimnout. O 9 let později se ale povedlo zlomit Poseidonův trojzubec a s ním i všechny kletby moře. Will tak konečně mohl vkročit na pevninu za svou rodinou a tentokrát už ne pouze na jeden den. Čtyři hlavní členové posádky. Makus. Makus byl prvním důstojníkem na lodi Bludný Holanďan. Tento titul si získal, protože to byl nejsilnější a nejvěrnější člen posádky, ale jak se do ní dostal, bohužel nevíme. Podobně jako ostatní se postupně přeměnil do podoby mořské fauny a flóry, v jeho případě se konkrétně jeho hlava přeměnila do tvaru žraloka kladivouna. Při této bolestivé přeměně se také jeho levé oko přesunulo z očního důlku na kraj kladiva. Já zas nebudu smět 10 let vstoupit na pevninu. Věříte, že to zvládneme? Věřím, že víte, co vás čeká, když ne. Makus informoval Davyho Jonese, že se na zničené lodi nachází ještě 5 živých námořníků, mezi nimiž byl i Will Turner. Poté také zastavil Jacka, který se pokusil utéct. Když byl pak Will na Holanďanovi, tak na Makuse spadl kanon, který omylem Will a štruple byl pustili. Makus ale pak Willovi nevědomky pomohl, protože pochopil systém hry lhářovi kostky, když prohrál. Makus na příkaz Davyho Jonese nechal zabít přeživší z lodi edinburský obchodník. Když pak Jones poslal posádku na Isla de Muerta pro truhlu s jeho srdcem, tak pověřil Makuse, aby vedl zbytek pirátů. Během bitvy ve víru Calypso Makus zabil čínského piráta a neúspěšně se pokusil zabít i Willa, který měl truhlu. Makus sdílel sadistickou povahu svého kapitána a dělalo mu dobře, když někdo trpěl. Jonesovi byl věrný a jeho kruté příkazy plnil rád. Oproti tomu zase nenáviděl Willa Turnera, ale hned potom, co se stal kapitánem, se jeho věrnost obrátila právě k němu. Podle bitvy ve víru Calypso můžeme soudit, že to byl zkušený bojovník s mečem, ale jako svou hlavní zbraň používal sekeru. I přes všechny jeho schopnosti ho ale dokázal docela zdržet opičák Jack, kterého na něj vystřelili Pintel a Raggety. Rattlin. Rattlin se stal členem posádky někdy během doby, kdy byl kapitánem Davy Jones. Pravděpodobně ale na lodi sloužil nejdelší dobu, protože se jeho tělo neměnilo do podoby fauny a flóry moře, ale přímo do podoby lodi, tedy bludného Holanďana. Během bitvy ve víru Calypso byl sice trefen do břicha dělovou koulí, ale přežil to a později se vrátil do své lidské podoby. Penrod. Penrodova podoba se obdobně jako u ostatních začala po vstupu do posádky Holanďana měnit. V jeho případě se podobal Humrovi. Oproti ostatním se také lišil tím, že jeho levá ruka byla humří klepeto a měl také 3 nohy a ne 2 jako ostatní členové posádky.
Pokud se chcete vyhnout podobnému osudu a nemít tři nohy, tak jsem slyšel, že vás před ním ochrání kliknutí na tlačítko like a odebírat. Navíc vám už neunikne žádné nové video. Penrod popravil jednoho přeživšího útoku Krakena na edinburského obchodníka, ale společně s Ratlinem zůstal na Holanděnovi, když hledal zbytek posádky truhlu mrtvého muže. Později se vrátil do své lidské podoby. Náš dluh je vyrovnán. Kapitán se potápí i s lodí. Angler. O Anglerovi také nevíme, kdy se stal členem posádky. Jeho podoba se ale také výrazně změnila. Jeho hlava byla podobná děsovité rybě a jeho tělo vypadalo, jako kdyby bylo pokryté brněním. Během bitvy ve víru Kalypso byl střelen dělem, které obsluhoval Marty, ale o několik okamžiků později bojoval s čínským pirátem. Když se stal Will kapitánem, tak se Angler změnil zpět do své lidské podoby. Ostatní členové posádky. Quartermaster, proviantní důstojník. I přestože Quartermasterovo jméno naznačovalo, že by měl být vzhledem k své funkci vidět na palubě, tak se tam objevoval jen velice zřídka. Měl díru v břiše, která odhalovala jeho páteř a rostly na něm svionožci. Na tváři měl podobně jako štruple byl hvězdici. Jeho další osud však neznáme. Poslal mě on. David Jones. Jimmy Lex, loďmistr. Jimmy Lex, který zastával pozici zvanou Bosun, český loďmistr, byl krutý pirát, který po ostatních často požadoval nemožné. Jeho obličej se změnil na odrance a z jeho zad mu vyrůstala ploutev. Jako zbraň si se používal mačetu, ale častěji byl viděn s bičem, který používal na posádku Holanděna. Byl znám tím, že při každé jeho ráně bičem vysekne kus masa. Během bitvy ve víru Kalypso byl probodnut Willem a Elizabeth současně, ale během jejich svatby s nimi znovu bojoval. Později se proměnil zpět do své lidské formy, ale nevíme, jestli zůstal u Villa v posádce. Ogilvy, hlavní střelec. Ogilvy byl jeden z nejdéle sloužících členů posádky, protože jeho tvář již téměř ztratila lidskou podobu. Právě on byl seknut Willovým mečem během souboje na vraku lodi a vypadla z něj spousta ryb. To způsobilo, že se na chvíli uchýlil do ústraní, ale když se část posádky s Davem Jonesem teleportovala na Černou perlu, tak byl s nimi a držel Joshimiho Gibse. Když Holanděn pronásledoval perlu těsně před jejím potopením, tak mu David Jones přikázal, aby jí dal ochutnat trojčata. Později se vrátil zpět do své lidské formy. Ať okusí naše trojče. Koleniko, hlavní navigátor. Kromě hlavního navigátora měl také Koleniko za úkol na lodi udržovat pořádek spolu s Jimmym Lexem a Makusem. Jeho charakteristickým znakem bylo, že jeho pravá tvář, levá ruka a levé rameno měly bodliny, jako mají čtverzubcovité ryby, například ryba fugu. Koleniko byl pravděpodobně jeden z novějších členů posádky, protože na něm ještě nebylo tolik známek přeměny na loď. Pro Davyho Jonesa byl tento člen důležitý, protože spoléhal na jeho navigační a bojové schopnosti, ale jeho postavení v posádce nebylo nejvyšší. Koleniko byl jeden z těch, kteří hráli lhářovi kostky a také navedl loď na Isla Cruces, kde později i bojoval. Plujte k ostrovu Isla Cruces. Chci tam dorazit první, nebo nastane peklo. Greenbeard, navigátor. Tohoto člena posádky jsme mohli po většinu času vidět za kormidlem. Jednalo se pravděpodobně o jednoho z nejdéle sloužících členů posádky, protože jeho přeměna byla jedna z nejvýraznějších. Jeho podoba byla směs mořské fauny, flóry a lodního materiálu a po celém těle měl mořské řasy. Tato transformace byla tak extrémní, že dokonce už ani nepotřeboval jíst nebo spát. Je možné, že trpěl mírnější formou Tourettova syndromu, protože hlava se mu občas pohybovala bez jeho kontroly. Greenbeard pomáhal dostat Villa do podpalubí poté, co dostal rány bičem a během bitvy ve víru Kalypso bojoval s jedním členem Jackovy posádky holýma rukama.